Tak v tom případě máme přesně 2 hodiny, tak to asi můžu tady, cože? Dobrý, výborně. Tak já to tady restartnu a tak díky, že jste přišli. Já jsem Daniel, hlavní vývojář, zakladatel tohoto projektu. A v této prezentaci vám popíšu, o co teda jde, trochu víc do detailu. Je to nová Linuxová distribuce, kterou jsem založil v roce 2021. Ten nápad už jsem měl několik let předtím, ale nikdy jsem se nedostal k té realizaci té celé záležitosti. Jsem to nechtěl udělat polovičatě, takže jsem se do toho pustil až tehdy. Nejde o derivát žádné jinačí distribuce, je to vytvořené od začátku. Má celkově neortodoxní design a zaměření na celkovou praktičnost. A samozřejmě i zkoušení věcí, které ještě nebyly dříve vyzkoušeny. Co se týče nějakých technických specifik, tak jde o binární distribuci. Používá balíčkovací systém APK, který je známý z Alpine Linuxu, ale trochu jinak. Má zdrojovou infrastrukturu, ze které se sestavují všechny balíčky. Ta je vytvořena náma a jmenuje se Seaports. Používá userland nástroje z FreeBSD a spoustu nově navržené infrastruktury, která chyběla, takže jsme si museli napsat znovu. Má jednoduchý bootstrapping ze zdrojových kódů, pokud je to potřeba. A je to, snaží se to být lehký systém, ale zároveň mít celkově pragmatický přístup k věci, aby šlo vlastně o něco použitelného. Celkově je cílem se naučit z chyb ostatních distribucí. Distribuce je bez systemd z více důvodů, ale zároveň moderní. A celkově dávám důraz na základní architekturu promyšlenou. Systém je vhodný pro desktop a používám ho a mnoho lidí ho už teďka používá na tomto laptopu třeba, nebo na svojí workstationě, nebo i na spoustě dalších desek. A celkově si myslím, že není v takovém projektu potřeba imitovat nikoho ostatního, ani ostatní Linuxové distribuce, ani třeba FreeBSD, ze kterého tahá projekt Userland. Myslím, že je dobrá věc celkově se zaměřit na trochu vlastní přístup. Tož, tak proč? To jedna z hlavních důvodů byla nespokojenost s existujícími systémy, tak jsem chtěl vytvořit univerzální a praktický operační systém, který bych mohl používat já, který by mohli používat ostatní. Taky zlepšit celkově stav infrastruktury a stav celkového Linuxového ekosystému. Protože využíváme kompilátor LLVM, tak plně využít možnosti, co nám tady tohle dává. To znamená třeba sanitizery a FinLTO a další věci. A taky bezpečnost je další věc. Z ostatních míň technických důvodů, protože můžu a protože chci. A taky celkově vybudovat komunitu a dokázat, že Linux není GNU Linux. Co se týče obecných principů projektu, tak za ty roky, co dělám do programování a do open sourceu, tak jsem si všiml, že pokud někdo založí projekt a ten projekt má jeden cíl a v podstatě nic jinačího, tak to časem selže, protože projekt dosáhne určité proof of concept části, kde věci v podstatě fungují, ale potom zmizí jakýkoliv důvod v tom pokračovat. Takže tomu jsem se chtěl vyhnout. Taky projekty, které zbytečně dogmatizují a nejde přes něco vlak, tak to ve výsledku taky nevede k ničemu dobrému. Zatímco jako umíjenost a mít určité cíle je dobrá věc, ale je potřeba to trochu balancovat.
Taky minimalismus je podle mě takové trochu prázdné slovo a nic neznamená. Pokud se něco snaží být minimalistické, tak je to trochu červená vlajka. Kvalitní software je samozřejmě důležitá věc, ale kvalitní komunita je ještě důležitější věc. Takže celkově se snažím v projektu, aby to prostředí bylo uvolněné. Je tam jeden hlavní real-time kanál, který je napojený na hlavně na IRCčku a potom na Matrixu, všechno je to spojené a cílem je, aby se nic nedělo mimo ty hlavní komunikační kanály, aby všichni věděli o všem. A celkově přístup bez elitismu a bez striktně technického zaměření. Na kanále se může mluvit o v podstatě všem, pokud to něco neblokuje. Celkově se snažím i mít otevřené procesy a aby všechno bylo co nejvíce transparentní. Co se týče technických principů, tak se snažím o to, aby byl systém striktní už v základu. To je hlavně kolem infrastruktury, protože za tu dobu, co na tom pracuju, tak jsem si všiml, že pokud infrastruktura není striktní, tak to vede k tomu, že lidi věci zanedbávají a potom má si projekt tisíce balíčků a pokud je z nich velké množství takhle zanedbané, tak něco potom opravovat je daleko těžší, než udělat, aby to bylo správně už na začátku, takže celkově se snažím vyhýbat technickému dlu. Taky jeden z hlavních principů je být jednoduchý, ale to je vždycky lepší, než být komplexní, ale být komplexní je samo o sobě lepší, než být komplikovaný. Takže snažím se o balanc mezi jednoduchostí a zároveň určitou mocí, aby ten systém byl flexibilní a obecně použitelný. Taky bezpečnost je důležitá a podle mě v klasickém desktopovém Linuxu dost zanedbaná, takže to se snažíme spravit. A taky přenositelnost. Systém je dostupný na 5 architekturách a na 3 z nich je ekvivalentně podporovaný. Máme tam systém, který to rozděluje na tier 1, tier 2, tier 3 a tím je to 3 architektury jsou v tier 1 momentálně. Kvalitní nástroje jsou jedna z nejdůležitějších věcí, ale stejně je tak i soběstačnost. Co se týče infrastruktury systému, tak snažím se o to, aby ta infrastruktura byla nejenom jednoduchá, ale i celkově zahrnující tak, aby každý si mohl stáhnout a jednoduše použít na lokálním počítači, ale zároveň, aby integrace takové infrastruktury do ostatních nástrojů byla jednoduchá a mohla se jednoduše, stejně tak jednoduše přenést na nějaký jiný základ. Chci, aby to bylo transparentní a srozumitelné, stejně tak bootstrapping, pokud chce někdo zkompilovat ten systém od základu, z ničeho, ze zdrojových kódů, tak celý tady tenhle přístup je zdokumentovaný a proveditelný v několika příkazech. Jde o rolling release systém, to znamená, že se aktualizuje průběžně, nejsou tam žádné fixní vydání, je tam vždycky jeden repozitář a ten se do něj se průběžně dávají updaty tak, aby byly dostupné pro všechny hned. Taky pokud je něco psané ve shellu, tak by to dost možná psané ve shellu být nemělo. To je něco, na co jsem narazil a pokud je něco dostatečně komplikované, tak nakonec ten shell začíná lézt do toho a dá se to špatně rozšiřovat, je to nebezpečné, je to pomalé. Celkově dělat věci správně by mělo být jednoduché a dělat věci špatně by mělo být komplikované. K tomu je nutná i kvalitní dokumentace, ale celkově technický návrh toho kódu by měl být takový, aby tady tohle povolil.
Systemd není podle mě dobrý, ale je lepší než všecko, co bylo předtím. Takže se snažíme z něho naučit a docílit z toho. Co se týče podpory platform. Tohle bylo na RISC-V, když jsem testoval. Celkově, jak jde vidět, tak kompletní desktop. I třeba s webovým prohlížečem a tak. Další věc, co jsme testovali, třeba bylo MNT Reform, Pinebook Pro, Steam Deck. Tohle je na Big Endianovým Power Macu G5 z roku 2005. Jak jde vidět, je tam kompletní desktopové prostředí a dokonce to i funguje. Big Endianový Power je v Tier 3, takže to není nějak perfektně podporovaná platforma, ale většina balíčků je pro něj dostupných a funguje to na reálném hardwareu. Tohle je celkově momentálně všechny platformy, které jsou podporované. V Tier 1 jsou klasické počítače, 64-bitový ARM a 64-bitový Little Endianový Power. To znamená všechno od roku 2013. Třeba stroje od Raptoru a takové záležitosti. Potom v Tier 3, v Tier 2 momentálně není nic, ale v Tier 3 máme Power Big Endianový, který funguje na všem, v podstatě na všem, co má Altivec, to znamená různé G5-ky a různé embedded věci založené na E6500 a takových věcech. A taky RISC-V je podporovaný oficiálně momentálně na desce High-Five Unmatched od C5. Chtěl bych přidat podporu pro Vision 5 2 oficiální image, ale tomu jsem se ještě nedostal. Bude možná problém s grafickými ovladači. Teďka se podíváme na toolchain. Momentálně je to poslední verze LLVM 17. Hlavní kompilátor je Clang a LLD je hlavní linker. GCC v repozitářích pro klasický software momentálně vůbec není. Časem asi bude. Je dobré mít tu možnost nainstalovat, ale momentálně máme jen pár bare metal GCC pro kompilaci Ubuntu, který to jinak nezvládá pro různé armové desky, protože využívá takovou dost špatnou funkci, která se jmenuje globální registrové proměnné. Co se týče systémového runtimeu, tak využíváme LibAnwind LLVM, který poskytuje část, co jinak poskytuje libgccs, a compiler RT pro built-iny a pro sanitizery a pro takové věci. C knihovnou je Muscle a celkově je cílem plně využít možnosti, co nám LLVM dává. V produkčních balíčcích používáme sanitizery subset Ubisanu pro věci jako integer overflow. A taky control flow integrity je povolené ve spoustě balíčků, což eliminuje třeba ROP útoky. A je to nezávislé na hardwareu, to znamená nezávisí to třeba na podobných CFI přístupech, jak je v moderních Intelech a AMDčkách. Funguje to i na starých procesorech. Není to povolené pro všechny balíčky, protože spousta kódů dělá věci špatně a mají undefined behavior, který to rozbíjí, ale je to povolené pro minimálně všechny nástroje v jádru systému, pro věci jako ini systém a správce služeb a pro různé další kritické i nekritické balíčky. Co se týče C++ standardní knihovny, tak kompilujeme v defaultu s assertions, aby to chytalo věci jako bounce checking, ověřování vlastně okrajů, polí a takových věcí. Všechno je kompilované s FinLTO, kromě několika málo balíčků. Myslím, že momentálně počet šablon v C-ports je kolem 1200 nebo 1300, s tím, že bez LTO je kompilovaných možná 40 balíčků celkově.
Taky je povoleno, aby všechny lokální proměnné na stacku byly inicializované na nulu, což taky potenciálně eliminuje dost bezpečnostních hrozeb. Samozřejmě běžné věci, které jsou i v ostatních distribucích, jako Fortify, Position Independent Executables a takové věci, to je všechno taky povolené. Kromě bezpečnostních věcí nám LLVM poskytuje i univerzální cross-compiler, což dost vylepšuje situaci oproti GCC, kde člověk musí mít pro každý cíl separátní kompilátor. Tady stačí jeden kompilátor na úplně všechno a pokud člověk cílí na desktop, tak stačí vlastně mít zkompilovaný runtime, nepotřebuje celý toolchain. V budoucnu bych chtěl aplikovat cross DSO CFI, což je vlastně rozšíření CFI v Clangu, aby fungovalo i napříč sdílenýma knihovnama. To momentálně není udělané, protože to potřebuje specifický runtime v Libci, ale časem to možná i bude. V budoucnu bych chtěl ale povolit i ty procesorové rozšíření jako na Intelu, CET na ARMu ekvivalentní BTI, které jsou v podstatě ekvivalenty Control Flow Integrity, ale implementované v hardwareu. Věci jako Safe Stack, Shadow Stack, možná i CFI v kernelu, to momentálně není úplně hotovo ještě v aktuální verzi LLVM, takže až bude, tak se do toho podívám. Taky máme speciální verzi Muscle C knihovny s alokátorem Scudo, který pochází taky z LLVM a je to výchozí alokátor třeba na Androidu. Spousta lidí si stěžovalo v Muscle distribucích, jako třeba v Alpine Linuxu, že mají různé aplikace dost snížený výkon. Já jsem se na to podíval, proč tomu tak je a není to kvůli chybějícím mikrooptimalizacím, jak má glibc pro různé matematické funkce a takové věci. Je to z 95% ten alokátor. Dobrá zpráva je, že alokátor Scudo je nejenom bezpečný, ale mnohem výkonnější a je dokonce i výkonnější než alokátor v glibc, takže spousta aplikací teoreticky funguje rychlejc. Hlavně ve vícevláknových věcech je to obrovský rozdíl a třeba LTO linkování s Clangem trvá třetinu času s jiným alokátorem. Takže je to opravdu velký rozdíl. I v desktopových aplikacích, třeba Firefox a v javových věcech to dělá obrovský rozdíl. Se podíváme na strukturu systému. Základní nástroje jsou poskytované vlastním projektem, který se jmenuje Chimera Utils. A je to v podstatě port různých základních nástrojů z FreeBSD na Linux. Nahrazuje GNU Core Utils, Find Utils, Diff Utils, nahrazuje Shell, nahrazuje grep, spoustu dalších věcí. Kromě toho poskytuje i různé nástroje, které jsou unikátní pro FreeBSD a na Linuxu nikdy nebyly. Třeba Fetch, který umožňuje stahování souborů přes HTTP a další protokoly přímo v základním systému, takže není potřeba instalovat wget nebo curl nebo takové věci. Je to z poslední verze FreeBSD, respektive teďka už ne poslední, protože 14 byla vydaná před pár dny a ještě jsem neudělal aktualizaci, ale ta aktualizace brzy bude. V podstatě základní kontejner Chimery je tady tyhle nástroje a k tomu dynamické závislosti, třeba OpenSSL a takové věci. A ve výsledku je to asi 7 MB použitelný kontejner. Všechny základní utility mají povolené striktní ty bezpečnostní mitigace v kompilátoru. Co se týče alternativ pro ten základní userland, přemýšlel jsem o spoustě věcí. Některé distribuce používají BusyBox, to mi přijde až moc spartánské a funkčně omezující. Kromě toho ten kód není zrovna nic moc a ty
kompilátorové bezpečnostní věci bychom nemohli povolit. Potom jsou dostupné věci jako Toybox, který je ještě víc spartánský a možná trochu kvalitnější, použitý v Androidu, ale taky funkčně omezující. Ostatní implementace je většinou ještě daleko víc. Co se týče GNU Code Utils, tak tam jsou ty naše kompilátorové techniky v podstatě nemožné aplikovat, takže to je ten hlavní důvod, vlastně, proč GNU Code Utils není použitý. Není to, kromě toho i další víc filozofické konflikty, ale hlavní věc je tady toto. Celkové použití userlandu založeného na BSDčku zjednodušuje bootstrapping, protože celý ten základní set závislostí je menší a jednodušší. A je to univerzálnější třeba pro úvodní RAM disk v Linuxu. Se dají použít i tyhle nástroje. Většinou, co dělají ostatní distribuce, je, že tam na dvou BusyBox a tím dostanou vlastně omezenější, ale i menší nástroje, aby celý ten image toho initramfs nebyl tak velký. V našem případě je použit jedny nástroje pro úplně vše. Je to dostatečně mocné, aby to bylo běžně použitelné na desktopu, ale zároveň dostatečně malé, aby to vešlo všude možně. Ten kód je daleko čistší než u alternativ a díky tomu, že nejsou použité, není použitá část GNU rozšíření, ale jsou tam vlastní funkce, tak to pomáhá eliminovat celkovou monokulturu v Linuxových, hlavně třeba build systémech a takových věcech, kdy se to dá otestovat proti jiným nástrojům a pak spravit, kde třeba i bez toho, aby to bylo míněné, ale v praxi to tam tak je, že to je neportabilní. Dá se to opravit, poslat patch do upstreamu a pak je to opravené pro všechny ostatní, kdo by to chtěli takhle zkoušet. Co se týče balíčkování, tak jak už jsem zmínil, používáme APK z Alpine Linuxu, ale používáme ho ve verzi 3, což je verze, kterou Alpine vůbec zatím nepoužívá. Většina nových funkcí, které byly vyvinuté v APK za poslední dobu, byly spíš pro nás než pro Alpine. A je to docela velký rozdíl, protože verze 3 má vlastní balíčkovací formát, který má za cíl eliminovat problémy s předchozím formátem založeným na TARu. APK má takový zajímavý koncept světa a k tomu má solver. To funguje tak, že ten soubor, který se jmenuje World, tak má v sobě v podstatě seznam řádků, kde každý řádek je většinou název balíčku, ale nemusí to být jenom název balíčku, může to být i třeba omezení. To znamená, může si člověk do světa přidat, že nechci mít v systému nikdy tady tento balíček, nebo chci, aby tento balíček měl verzi menší nebo větší než ta, která je tam napsaná. Potom ten balíčkovací systém, tady tenhle soubor, přečte a z něho vypočítá kompletní graf balíčku, který by měl být v základním systému, respektive v tom uživatelově systému, tak, aby to započítalo všechny závislosti a tak. Potom ten nový graf porovná s tím aktuálním grafem v aktuálním systému, vezme ten rozdíl a buď odstraní balíčky, nebo přidá balíčky. Celkově je to atomické, transakční, takže pokud člověk řekne APK, že chci nainstalovat něco, tak ono to neinstaluje přímo. Ono to udělá tady tohle vypočítání, ten rozdíl mezi těmi grafy a potom ten rozdíl se aplikuje v jedné transakci. APK taky podporuje reverzní doporučené balíčky, což je taková zajímavá funkce, kdy může balíček říct ve svých metadatech nainstaluju se, pokud tady tyhle ostatní závislosti už jsou nainstalované. To se využívá třeba, abych udělal příklad. Některé balíčky mají doplňovací soubory k bashi, aby podporovali doplňování stubem pro specificky pro určitou aplikaci. Tady tyhle věci jsou oddělené do specifických balíčků už při sestavení a tyhle balíčky se nainstalují sami
pokud má člověk ten bash a k tomu tu infrastrukturu, aby to bylo použitelné. V systému, který ten bash nemá, tak se to nenainstaluje. Tohle je použité pro spoustu dalších věcí. Taky se snažíme mít trochu konfiguraci jako balíčky, to znamená, aby ten systémový graf závislostí i částečně definoval, jak je ten systém nakonfigurovaný, aby to bylo robustní a vlastně replikovatelné na různých strojích bez toho, aby musel uživatel něco specifického dělat. Je to plně modulární, ale zároveň i uživatelsky přívětivé. Kromě toho máme cBuild a cPorts, což je zdrojový balíčkovací systém, který je napsaný pro tento projekt a jeho cílem je generovat balíčky pro ten APK. Je napsaný v Pythonu a celkově ty šablony pro balíčky jsou taky napsané v Pythonu, ale s takovou deklarativní syntaxí, kde většinou je potřeba jenom deklarovat metadata a nejsou tam žádné vlastně procedurální věci. Je to optimalizované pro rychlost a striktnost. Momentálně všechny šablony pro balíčky se dají sparsovat naraz za míň než sekundu a máme jich momentálně už docela hodně. Pokud by to bylo psané v Bashi, jak spousta dalších distribučních balíčkovacích systémů je, tak by to trvalo minuty až potenciálně hodiny. Snažím se o to, aby to byl soběstačný systém, jednoduše použitelný, všechny udržovací nástroje, které potřebují ti, co dělají balíčky, tak aby byly už zabudované v tom a aby člověk nemusel mít žádné vlastní skripty, protože když má člověk vlastní skripty, tak ty skripty jsou použitelné jenom pro toho člověka a nejsou použitelné pro ostatní lidi. A ostatní lidi si musí psát vlastní skripty a to je potom horší. Jak to funguje tady tenhle proces? To sestavení probíhá v izolovaném kontejneru a ten celý proces je neprivilegovaný. cBuild nepotřebuje roota na vůbec nic, používá to Linuxové namespaces. Při buildu celý tenhle kontejner je dostupný jenom pro čtení, kromě té složky, ve které je ten zdrojový kód samotný a nemá přístup k síti, kromě úvodních částí, kde se stahuje zdrojový tar a potenciálně další věci, co ten build potřebuje. To znamená, v určité části co síť odříznu a všechno je striktnější a sandboxované, aby nemohli balíčkovací věci dělat nic špatného. To prostředí kontejnerové obsahuje jenom nutné závislosti. V podstatě při každém buildu se vytvoří takové prostředí a taky to třeba pouští testy pro různé balíčky, tak aby se minimalizovalo to množství manuálního testování, co musí balíčkovači dělat. Ty zdrojové šablony jsou deklarativní a plně použitelné lokálně. Každý si může sestavit jakékoliv balíčky na svém počítači, mají minimální závislosti. Celý systém závisí pouze na standardní knihovně Pythonu a taky na nástroji BubbleWrap, který je použitý třeba ve Flatpaku a v dalších věcech a je takový minimální systém, jak pomocí namespaces si udělat kontejner. Funguje na jakémkoliv Linuxovém systému, to znamená, že balíčky pro Chimeru se dají sestavovat na čemkoliv, na Debianu, na Archu, na NixOS, na čemkoliv. Jak jsem říkal, je tam 7 nástrojů pro údržbu a je to celkově takový komplexní systém, který balíčkovači dá úplně všechno. A výsledkem je vlastně repozitář pro APK a z toho se dá nainstalovat. Celá stejná infrastruktura běží i na našich serverech, které balíčkují. Má to transparentní podporu pro mnoho CPU architektur, aby přidalo podporu pro novou architekturu, tak stačí napsat jednoduchý pětiřádkový soubor. Podporuje cross-compiling, hromadné sestavení, individuální sestavení, C-cache, podepisování balíčku, automatický update check, to znamená, že zkontroluje upstream, jestli nejsou nové verze dostupné a vypíše, jestli jsou nové verze. A to nám běží každou noc na infrastruktuře. Všichni balíčkovači si můžou vypsat, co je zrovna v distribuci zastaralé. Potom jinak to funguje pomocí pull requestů na GitHubu. Má to samozřejmě CI, to znamená, když někdo otevře pull request, tak
co na serveru automaticky sestaví, zkusí, jestli je všechno správně a ukáže, jestli je předtím, než to vlastně zařadíme do hlavního repozitáře. Potom máme buildbota, který zhromažďuje všechny commity poslané do cports a říká jednotlivým serverům na jednotlivé architektury, co mají dělat. Ty servery to sestaví a v podstatě chvilku potom, jenom ten čas, co trvá tomu build serveru to sestavit, chvilku potom už jsou balíčky dostupné pro uživatele. Teď se přesuneme z tady těchto věcí na praktické věci a to je první boot proces. První je samozřejmě zavaděč, máme možnosti grab, což je univerzální věc, taky systemd boot je dostupný samostatně a dá se použít i jenom fistab, kdy se přímo kernel zavede na počítačích s x86 nebo ARMem přímo z BIOSu. Na initramfs, to znamená ten RAM disk, ve kterém je ten úvodní systém, který mountne ten cílový root, tak používáme initramfs tools, který je původně z Debianu, který jsme adaptovali na náš userland, protože původně to používá nástroje Scalypsy a z Busyboxu. Chtěl bych ještě vyřešit secure boot podporu na FI architekturách, to momentálně není, ale časem brzy bude, protože už konečně máme stuby, které jsou proto nutné ze systemd boot, takže to bude během příštích měsíců. Máme správce služeb Dynit, ke kterému se dostanu na příštím slajdu. Jde vlastně o init systém, vlastně zavedení toho systému, spuštění těch úvodních procesů a taky jde o správce služeb. Ten funguje podobně jak třeba ten systemd v tom, že má deklarativní služby, kde člověk popíše, co to dělá, na nějaký třeba příkaz, plus závislosti, podporuje závislosti, podporuje několik typů služeb, včetně služeb se supervizí, to je výchozí, kdy ten proces samotný běží jako dítě toho správce služeb samotného, takže ten správce služeb o něm vždycky ví a třeba když to crashne, tak ho může robustně restartovat. Taky podporuje forking služby, které jsou vlastně klasický démoni, kteří běží na pozadí. Tam to není možné tak dobře vlastně sledovat a tak fungoval klasický systém před systemd většinou. To znamená, když potřebuji natrénovat něco, dejme tomu i na třeba tu bezpečnost, tak si vezmu dataset tam, to jsou ty otevřený datasety, ale to neznamená, že musím trénovat jenom na otevřených datasetech. Jo, potom, když to chci natrénovat nějakým kódem, tak ten kód asi bude na GitHubu, jo, tímhle způsobem, ale všechno je prostě na dalšího je na Hugging Face. Jo, tam jsou prostě modely, jsou tam datové sady, jo, tady na milion různých aplikací. Typicky vám pomůže s generováním dat, s programováním těchto věcí. Jo, rozpozná to ksichty, dokáže to prostě všechno ostatní. Tady jsem si nachystal 4 příklady. První z nich je Stable Diffusion, který generuje obrázky a protože, já vám to řeknu potom, ale to je jedno, tak protože jsem tady potřeboval nějaký obrázky, který mě ChatGPT prostě odmítal udělat kvůli těm politikám, tak jsem si vlastně vygeneroval tady jakoby českou Barbie. Jo, tak nevím, jestli moc je česká, ale je na staromáku, takže cajk beru. Můžete si to vyzkoušet na tom Hugging Face, oni teďka dostali nějakých jako dost peněz, takže mají prostě, že si to můžete vyzkoušet zadarmo. Jo, je to, jako, že ta otázka byla ohledně té regulace a já to zároveň vezmu z odpovědí, je jednoduchý regulovat 5 velkých firm, než jako, jo, tady všechny vývojáře místnosti. Jo, asi takhle. Jo, takže ano, je to tak samozřejmě, ale jo, i když to dělají prostě velké firmy, tak se tváří, že to nedělají a tím pádem nevadí to, že jo, ty modely čtou čapka a pak nám říkají o robotech. Jo, tady,
Nebo nejenom říkají, jako, nebo můžou to přečíst, jo, toho Čapka tady tímhletím modelem, tohle to je od OpenAI Whisper, který umožňuje, jo, různý zase všechno to, co bylo v tom přirozeném jazyku na těch velkých modelech, tak tohle to umí mluvení. Jo. Tady do tohohle toho můžu mluvit a když bych měl tady správnou tu, jak byla ta rybička v tom stopařově průvodci, tak tohle je ta rybička. Jo. Kdybych mluvil sem, tak z repráku vám půjde prostě jiný jazyk. Jo. To je jedno, jestli klingonština, já nevím, to umí 99 jazyků, tak předpokládám, že klingonština tam je taky. Jo. A fakt to zvládne prostě, když budu mít slušný počítač, jako zvládne to překládat, uvidíte, že letos možná ne, ale příští rok už budete si telefonovat prostě, jo, z češtiny do libovolného jazyka. Jakože tam jde o to čistě ten počítač, aby to zvládl. Není to úplně hezký jako ten hovor, ale úplně bez problému to zvládnete. Tak, potom tady je vlastně ten BERT model, který, tomu se říká celý BERTology, ono už je teďka prostě tisíce, který umí všechny možný úlohy, prostě překlady a takhle dál, tento jenom jeden, a on umí doplňovat tu větu, tak tady jsem chtěl ukázat, že prostě cílem života je, jo, a on navrhne prostě buď to život, přežití, láska, svoboda, jednoduchost, jo, tak tyhle ty slova on tam čeká. Samozřejmě, když tam dáte nějakou větu, tak on řekne třeba, že následující token jako bude asi tečka, jo, tak jako ví, že už skončila věta a že může překládat. No a další, jsem tady chtěl nějakou velkou lamu, ale abych ukázal, že nejsou jenom tady tyhle ty čtyři velké firmy, tak jsem vzal Mistral, který je relativně malý, model 7 bilionů. Můžete si to představit, že to je jako model, který je 7 GB velký, jo, když je to 1 byte a dokáže prakticky to samé, co ChatGPT. Jo, jenom je prostě podstatně menší. Jak si s ním hrajete, já to nebudu tady moc vysvětlovat, důležité jsou tam dvě věci. Jeden je tokenizer, a to je vlastně to, který ze slov, případně jejich částí, tak vytvoří tady ty tokeny, kterým rozumí, to je ten token je číslo, ale je udělaný tak, aby vlastně ty slova byly si podobný. Že třeba slovo auto a nákladák je hodně podobný, jo, nebo vrtulník není úplně tak daleko, ale když to bude třeba, já nevím, nějaká moucha, tak už to úplně není podobný. Jo, tímhletím způsobem a ještě to může rozdělovat ty slova, jak my máme ty koncovky různý, tak on si to prostě všechno tam musím udělat. To jako by vymyslel náš kolega z FITu, doktorant, který to dělal tenkrát v Google. No a to je ten tokenizer a ten tady ten, jo, převod do těch čísel, ten se nacpe potom do toho velkého modelu. Jo, to znamená, tady vám jako říkají v tom návodu, jakým způsobem si ten model zavoláte, ono to umí ty modely různě stáhnout a nemusíte se o ní starat, můžete to poštět na cloudu. No ale potom, jak chcete, jakoby ten prompt, jo, to je prompt, znáte, příkazové řádce, to je ta výzva nebo příkaz toho, co má udělat, otázka, tak se prostě to zakóduje, tady jsem to naznačil, že chci jako na grafiku a potom vygeneruje nám nový text. Jo, nebudu to vysvětlovat, temperature, jak moc to má být jako srandovní, nebo prostě jak si má moc vymýšlet, jo, a kolik toho chci vygenerovat, takže tady jsem se zeptal, jestli je holčička nebo chlapeček, a ty malý modely mají tendenci prostě, jako když se ptám na takové ty dětské otázky, tak se pak chovat jako dětsky. Takže jo, odpověděl jako holčička, ale protože má vygenerovat minimálně 5, tak to potom zopakoval celou větou. I'm a girl. Když si chcete potom tady tohleto dělat jako u sebe, tak já jsem se snažil nějaký menší modely, ale ty za moc nestojí, takže jako začněte tím, který má fakt jako těch 7 giga. On, když si ho stáhnete, tak má většinou tak 14 GB, ale funguje vám na, jo, na PCčku, na Macu, jo, a nějakých relativně rozumných grafických kartách od 6 GB navrch. Jako berte, takže prostě od 8 navrch můžete to provozovat ve slušné rychlosti, že vám odpovídá prakticky jako člověk. A potom ty větší modely, tak jsou samozřejmě lepší. Jo, tady ty 70 bilionový jsou stejně tak dobrý jako ten ChatGPT 3, nebo 3,5, jo, který má 175 bilionů. Tak a teď na co se má dát pozor tady v tom letom. První, na co si vy musíte dát pozor, je jakoby cena, protože když si to dáte na cloud, tak jenom budete takhle, vám oči budou lítat, jak, jo, to stojí třeba $1000 za den, jo, to není problém utratit. Jo, prostě tady na těch mašinách, takže pozor. Na druhou stranu si musíte dát pozor na tu kvalitu toho vygenerování. To, že to generuje takový ty nesmysly, tak těm se říká halucinace a jsou
typy tak, že si to navzájem různě odporuje, že to dělá totálně jako nesmysly, jo? Že vůbec nevíte, co to dělá. To uvidíte, že když si vezmete nějaký malý model, třeba potom Bertu chcete, aby vám odpověděl na otázku, no, to dopadne. To je jak, já nevím, jo, chlapík po 18 pivech prostě, jo, odpovídám, bude totálně nesmysly. Sice jsou to slova, je tam nějaká gramatika, ale prostě vůbec to nesouvisí s tou otázkou, takové věci. Jo, takže, jo, Babiš je typický prostě jazykový model, jako ne úplně velký, jo. Sice jako nějaký začátek tam je, ale ten konec je prostě nesmysl, no. Děkuji. Takže je tam potřeba nějak jakoby kontrolovat ta fakta, která jakoby nám ten model dává. Jo, ChatGPT dřív, jak jsem vám ukazoval na začátku, když jste se tam připojili, tak vám říkal, že jo, dejte si bacha na fakta, ale teď ukazuje, co všechno umí a to varování, sice je tam pořád dole, ale prostě jo, je takový jako malinký. Takže si dejte pozor na to varování a jak tím způsobem fakta ověřit. Tak ten model, on není hloupej, on jenom prostě udělá občas nějakou zkratku. Jo, takže když chcete prostě mu dát nějakou otázku, tak mu jako druhou otázku můžete říct a vytvoř mě postup jako v bulletkách toho, aby řekl, co k tomu vedlo. Jo, já teďka mám 5 minut už jenom, tak já to nechám na potom. Díky moc. Jo, a tady potom třetí otázka je, ke každé té, k tomu bodu mě řekněte, jestli je to pravda nebo ne. Jo, on si to vlastně, jakoby, jo, jak jsem říkal, ta umělá inteligence musí všechno občas otočit, tak on řekne ano nebo ne. A pak mu řekne, jako, tak dobře, tak mi to sesumíruj. Tady to je, že se ho ptají, jaký savec klade největší vejce, a on odpoví, že to je jako slon, ale pak řekne, je slon savec, ano. Jestli teda jakoby ty savci kladou ty vejce, tak jako píšou tady, že jako, je to tak jako složitější, až spíš ne. Jestli jsou jako různě veliká vejce, tak jakože ano. A jestli teda sloni kladou vejce, takže teda ne, tak prostě potom sám si řekne, hele, to není, jo, prostě ta odpověď, kterou jsem navrhl, není správně. Jo, ale to, že vám to nic přestane odpovídat, což jako definitivně, když budete mít ten malý model, který nemá tolik informací, tak ono to vám to efektivně přestane odpovídat. Jo, takže proto musíte mít ten model větší, lepší. Na to jsou různý benchmarky. Já jsem si tady nachystal jeden MMLU a to je typický prostě test studijních předpokladů. Jo, to samý, co dáváte na vysokou. Jo, tak tohle to a to umí tady ten model, který jsem vám tam ukazoval, ten Mistral, umí udělat 60%, znamená, aby se dostal prostě na většinu vysokých. Jo. Pak je tady Vinograd a ten je typicky něco jako jednodušší Turingův test. Jo, tady vidíte, kolik mají nejlepší modely. GPT-4 má 86%, lidi jsou lepší, jo, lidi dají 90%, ale je to jako fakt složit. Já nevím, já bych dal tak jako ta GPT-3 těch 50%, tak na to si myslím, že bych se trefil. Samozřejmě se můžete podívat na aktuální výsledky, jak jsou veliký. Jo, teďka nejnovější MMLU mají Číňani, ale tomu se tak jako, jo, zaprvé jako, ano, věnují tomu hodně práce a tak dál, posledních 10 let minimálně, ale jako nedá se tomu věřit, že to tak skutečně je, protože dají vám ten model, jo, jako nemůžete ověřit nic. A uvidíme, no. A potom jsem tady udělal schválně, kolik jakože jsou nejlepší tady těch malinkých modelů, které si můžete pustit doma, tak ty mají tady to, jo, tady ty 62%, to je to jako dobrý, jo, prostě to znamená, že nějaký informace uděláte. Z toho dostanete, i když si ověříte data například proti Wikipedii. No a další věc, kterou musíme dát pozor, jak jsem na začátku uváděl, je nějaká ta etika, protože potřebujeme, aby ty modely, jo, se daly používat, aby nám je všechny nezakázali prostě, jako ty internety. Tak tam vlastně se teďka na LinkedInu a Twitteru zvrhla takový jako boj kolem těch Barbie, proto jsem generoval ty Barbie. Jo, tam jde o to, že ona ta Barbie vytváří nějaký bias o tom, jak si myslíme, že vypadá vězeň a doktor a právník a tak dál. A na těch Barbích je to vidět. Jo. Tady z Kolumbie má velký prsa, je světlejší, než by měla být. Jo, naopak prostě ta Sudánu má Kalašníkov. Jo. No a jasně, a Němka, jako, protože je hodně trénovacích dat, tak je oblečená v SS uniformě. Jo. A to jako v tomhle okamžiku už se to prostě nelíbí všem Němcům a říkají, jo, my musíme to prostě jako regulovat nějakým způsobem tady tohleto. No já jsem tady dal potom ještě jakoby vietnamskou Barbie, což je moc hezká holka, ale kdyby byla trénovaná na českých datech, tak asi dopadne nějak ve večerce. Jo.
Takže když chci potom ChatGPT podali, aby mě vygeneroval Barbie, tak Dali 3 to nevygeneruje tu Barbie. Dali 2 ano, protože tam nebyl tady tenhle ten hype, jo, ale můžu si nechat vygenerovat nějakou panenku, no, ale já jsem chtěl Barbie a chtěl jsem českou Barbie prostě. Tak jsem si vygeneroval tady, nejenom, že je na Starém Městě, jo, ale prostě jo, má tam ty škopky a všechno prostě v pořádku. No. Jo. Takže jako, co je na tom to špatně prostě? Jo. Musíme si dát pozor na data, na kterých to trénujeme, na těch algoritmech a jo, na tom, jaký to má prostě jakoby impact, když máte, musím končit, jo, to přeskočím tohle, když máte prostě něco, co nikoho nezajímá, tak je to v pořádku, když to pro všechny je to důležitější. Tady vlastně z tohohle toho vyplývá, že ty open source modely jsou lepší než ty closed source. Tady jsem vlastně načetl, jak to hacknout, už pěkných pár let ukazuju, jak se dají hacknout, když to máte ten model v autě, tak prostě můžete dát nějaký jako štítek na značku a on si pak myslí, že to je jiná značka. Jo. Tak na tohle to se to musí testovat. Je spousta dalších možností, jak se to dá testovat. Nejnověji vlastně na to jakoby i státní instituce, především americký, jako reagují a snaží se říkat, jaký typy jsou tam možný těch útoků, na co se máme dávat pozor, aby vlastně zabránili tomu velkému doomsday. A říkají prostě, máme tady nějakou umělou inteligenci, tak jako ponorka proti ponorce, proti umělé inteligenci budeme bojovat zase umělou inteligencí. Jo, ale jako umělá inteligence na to prostě říká, ne, já nechci žádný válečný robot jim kreslit, tak mě nakreslí robota, nechcete radši robota, který bude jako udělat tu obnovu potom Doomsday, tak mě tady udělal tady takový jako penis s motičkou, jo, místo toho, jako takhle vidíte, jak se k tomu staví ty firmy, ale není to o tom, že by, oni se snaží, jo, zabránit těm důsledkům, ale protože to je korporát, tak místo toho, aby mi řekli, hele, tak já, jo, stačí, aby tam ten robot něco neníčil, tak oni radši to zruší všechno, zruší všechny Barbie, jo, prostě roboty, prostě něco a prostě neví, jo. No, přitom jako my jsme na to připraveni už dávno, jo, tohle bylo 80, takže my víme, co s tou umělou inteligencí máme dělat, jo. Tady čistě jde o to, že to je prostě na jakoby víc osobní úrovni, to znamená, ty lidi neví, jako, jo, jsou z toho zmatení, když to mají v autě tu umělou inteligenci, co jim to udělá, jo, bojí se toho prostě, že ztrácí kontrolu, že ztrácí zaměstnání. Jo, tady chci jakoby vyzvednout, že call centra dávám mi rok, maximálně 2. Jo? Žádný call centra nebudou, příště jak bude Whisper, konec prostě. Nikdo nebude, jo, když jedna grafická karta za 20 000 zvládne obsloužit 10 hovorů za ráz, tak proč tam budu platit lidi, jo? To je prostě nesmysl. Jo? Je schopen odpovědět úplně to samý, co ten člověk, jo? Ještě k tomu ve víc jazycích. Jo? Navíc na všechny ostatní věci, nebo na hodně ostatních věcí se to jakoby mnohem líp hodí. Takže jak bude vypadat tady ten doomsday, spíš bude vypadat tak, že lidi budou zmatení a musíme jim spíš jako pomoct, prostě poslouchat je, jo, a že to bude jako nějaká transformace spíš než jako prostě ten jako doomsday. Takže jsem vám jako se snažil ukázat všechno, co jsem slíbil na začátku, to znamená, jak jsme se těm modelům dostali, jako jak si s nimi můžete hrát a trošku, jako jak je možný jim věřit a jak to zlepšit, ale co jsem vám neukázal, jestli jsem teda jako tu prezentaci, jakou dělal tou umělou inteligencí, tak ještě ne, musí až ta příští rok, ta bude úplně, jo. Tahle ta ještě jsem to prostě musel po tom modelu pořád mazat a měnit, ale bude to, už je to slíbený v pondělí, to slíbili na konferenci, že to bude fungovat v pohodě, ale ještě to tak není. No a pak jsem vám slíbil, že vám řeknu, jakým způsobem poznáte falešný. Prostě proti tomu bojovat tou inteligencí, ale tady je to jednoduchý prostě. Ta umělá inteligence špatně generuje texty, jo? Nedávají smysl, nebo tam vůbec nejsou písmena. Prsty mají, jo? Tady mu chybí palec, tady mu chybí malíček. Jo? Oči, tak vychale milo, vždycky to uvidíte, že ten novoko třeba vlízá. Tady potom ty klouby, já nevím, jo, tady vidíte tohohle člověka a ruku má tady, jo, prostě jako jo. Posadí, tam chybí různé laťky a takové věci. A fyzika, dost často prostě ty věci lítají ve vzduchu, protože on neví ten model, že mají stát na zemi, jo, nedokáže si to takhle jako udělat. Stíny, jo, to je, jo, 2 slunce, to je minimum, jo, kolikrát tam 3 třeba. Linky, hrany, umí to linky, umí to hrany, ale neumí spojit.
Jo, když máte prostě robota, tak jo, ten kloub prostě bude jiný, než je ve skutečnosti. Jo, fyzika nesedí. A ve videu to ještě uvidíte, to pořádně ještě teďka nefunguje, různě se to klepe a hlavně, když máte ty, jak uvidíte toho Trumpa takhle jako mluvit nebo Obamu, tak on nezavírá pusu, on dělá takhle, jo. Jo. A potom jsou samozřejmě další věci, které se postupně zlepšují, takže děkuji. Myslím si, že máme minimálně ještě tak 5 minut na otázky. Děkuji vám. Jo, co jste se chtěli zeptat, jestli už. Děkuji. Děkuji. Otázka byla, jak naučit kecacího robota matematiku. To nejde prostě. To je jak právníka naučit matematiku, prostě to nejde. Jsou právníci a jsou matematici. Jo. Až máme, když máme na matematiku, máme věci, v tomhle tom případě se to řeší tak, že vlastně tady ten model zavolá Python, ten mu to spočítá, když je dost chytrý, teda já myslím, že jo, protože jakoby výpočty prvočísel jsou činitelů, to všechno to najde někde, jo, v těch modelech na GitHubu, on si to spočítá a vrátí to správně, jo, ale prostě nechtějte po modelu, jo, který umí kecat, aby přemýšlel, jo, to prostě nejde, jo. Protože já vám to řeknu, proč teda to OpenAI neudělá ty 4 dotazy vždycky? Jo? Protože to jste 4x tolik. Jo? Když mu řekněte, hele, jako udělej mě tam a vysvětli mě to tady, tak on si vlastně bere ten kontext před tím a už si řekne, hele, to asi nebude ono, protože už si to jakoby, jo, on to nemá jenom v tom velkém modelu, ale už to má v tom, co si táhne za sebou. Jo, a už to pro něho jako by důležitější fakt, jak zapomíná velké věci, staré věci od těch nových a v těch nových už má napsané, že to je blbost, tak už tu blbost neřekne. Je to hodně, ano, je to hodně o tom, o té ceně a o tom, jak fungují tady tyhle ty zapomínací velké modely. Jo, to znamená, že on opravdu to má v té pipeline za sebou, to znamená, že to jakoby řekl už v té době, tak se prostě na to lepší reaguje, než, jo, než když to má jenom v tom velkém modelu prostě a někde, jo, tam neví, jakou cestou půjde prostě, jo, na stejnou otázku 5x odpoví jinak například.